Dneska se opět podíváme na Arm Wrestling Simulator aka Simulator Páky no a v Simulatoru Páky byl velký sobotní update určitě víte, že jsem natáčel videjku a byl tam takový obrovský odpočet big update, no a já jsem zvědavý, co všechno v tady tom updateu je nového, mám tady otevřený patch notes, mám tady otevřený Arm Wrestle, takže teď už si to jenom všechno projít, všechno ukázat na videjku a všechno pokusit co nejlíp vysvětlit vám fanouškům První věcí, který jsem si hned na první pohled, když jsem zapnul Unwrestle všimnul, tak je to, že změnili nahoře vlastně ty hodnoty, že vám to ukazuje, že máte 45,9 a biceps power, že máte nějaký knuckle strength, že máte 45,1 SX trofejí a tak dále tak dále, takže celý tady ten overlay nahoře je mega přehledný a nemáte tam prostě nesmyslně dlouhý čísla, který ani nevíte, co znamená. Teďkom prostě vím, že mám 45,1 SX trofejí. No a když přijdu k tady tomu vajíčku, tak mě prostě stojí 3,5 SX, takže stačí jenom znát ty jednotky, které jdou po sobě a už to tam neukazuje, že máte na minus 10. na 22. a prostě takovýhle komba. Takže za to velký palec nahoru. Co by mělo být ještě novýho, tak by měl být nový boss fight a ten nový boss fight. Tady zatím nikde nevidím a když půjdeme do bíčí, jest, tady to je, to je ten obrázek, který jsem viděl v patch notes. A tady máme teda Impossible Boss Mega Kraken a když ho porazíme, tak máme 99% na to, že dostaneme 5 ticketů. A jeden ze 100 fightů nám padne tady ten Zeus, což by měl být nejsilnější pet ve hře. A jeden z 500 fightů nám padne tady ten Zeus, to je asi Ghost Huge, něco takového. No a měla by to být teda úplně nová minihra. Jsem na to zvědavý, potřebujeme 2,6 QA síly doporučená. Tak máme určitě víc, máme 1,9 QI, takže by to mělo být stát v pohodě. A ukáž, počkat co? Jo jasný, to budou jezdit ty a my musíme se trefovat. No jo, no tak to je docela dobrý, ty jo. Každopádně tohle je asi ta nejlehčí. To vůbec nepřibývá. No, tak to ty fajty budou ale 100 hodinový. To jestli tady někdo získá Zeuse, tak nevím, jak dlouho by to musel farmit. Ještě já už jsem pomalej. Dobrý, ono se to stačí naučit, který písmenko je kde, a pak koukat jenom na obrazovku a mačka to. Ale ty kraso, tak to je na 100 let, než ho porazím. No to doufám, že mi aspoň ten Zeus, jinak se to vůbec nevyplatí dělat. Možná to bude tak, že čím větší máte sílu, tak tím víc vás jakoby ten jeden hit posune, protože já nemám za moc velkou sílu teď na farmenou a teď, když to hitnu, mě to skoro vůbec neposune. Schválně mi to můžete dát vědět do, do komentářů, jestli vás to třeba posouvá víc nebo neposouvá víc a jestli vy musíte taky hitnout tolik tady těch různých bloků, abyste ho porazili, nebo jestli vám stačí třeba hitnout dva bloky, když máte pak nějaký SX kvadriliony síly. Ty kráso už ho skoro máme, teď kor S, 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 A, W, S, S, ty kráso. No tak to bude masakr tohle hrát. To bude masakr, jako chtěl bych zause, neříkám, že ne, ale... ty to jako tohle to farmit a tohle je ta nejlehčí obtížnost, jo. To si nedovedu představit, co bude na tom hardcore nebo impossible. Já jsem si myslel, že to tady prostě párkrát zmáčknu a vyhrajeme a bude to jako je to dost těžký, myslím si, že to budou nerfovat a dostal jsem pět tiketů, dostal jsem docela dost vinu, ale ne tolik a pak tady máme Impossible a ještě Hardcore, no tak to jsem zvědavej, dávám Hardcore a to pojede asi rychleji, čteré, jestli to chápu správně, no tak to si děláš srandu, ale, ale kdybych mačkal jakože všechny tlačítka, bude to stačit, jdu vyzkoušet svoji taktiku, že budu mačkat všechny tlačítka, a jsem zvědavý, jestli to bude stačit. Ale jako vůbec se to neposouvá. A jo, trošku jo, trošku se to posouvá na levou stranu. Takže asi to stačí, asi stačí prostě mačkat všechny tlačítka, co máte na klávesnici. Chudák moje klávesnice, ale ta už přežila politíčem, ta už přežila takový věci, že tady nějaký porážení krakena na hardcore mod nebude problém, tak já ho jdu porazit a za kočku se vám ozvu, až ho porazím. Ty krásou, že ho skoro mám a už to tady snad 3 minuty tak levačkám. To je normálně na zánět karpálních tunelů, tohle to, to musí nějak nerfnout. Oh, mám ho poražený a dostal jsem jenom 10 tiketů, to se vůbec nevyplatí. To buď musí zlepšit ty odměny, a nebo musí zeslabit prostě ten duo, protože mačka to tady 10 minut na to, aby jsem pak z toho skoro nic nedostal. Za mě tohle to se moc nevyplatí, samozřejmě kdyby nám padnou tady ten Zeus, tak asi jako jo, je to jeden z 500 fightů, ale když máte krát 5 lak, tak to bude jeden ze 100 fightů. No, jako možná by se to vyplatilo, ale spíš prostě Arm Wrestle je taková avkovací minihra, možná právě z toho chtěl udělat, aby to nebyla úplně avkovací minihra. No a kromě teda tady toho boss fightu, ještě bychom měli mít ve Space Gymu novou mašinu, ano, slyšíte správně, a tady je, Enchanting Table se přesunul sem do prostředka a tady je nová Goliath mašina, no a ta nová Goliath mašina by měla být na nový pety, musíte mít 100 tady těch blesků na to, abyste mohli nějakého peta hodit do Goliath peta, no a uh, ty blesky nebo ty šroubky dostáváte, myslím, 10 za 10 minut, takže musíte být 100 minut online, Sbírá se vám to tady, myslím si, že se vám to neresetne, ani když vypnete a zapnete hru, no a pak si můžete hodit uh, nějakýho peta do Goliat edice, no a ta Goliat edice vám dává krát 2,5 damage vašeho peta, půjdou tam dát jenom peti, který máte v hugech, takže já tady mám třeba huge gem raptora, Tady má 648 tisíc krát násobič a ten násobič by se vynásobil ještě krát 2,5 takže tady ten Raptor by měl něco přes milion a půl násobič takže určitě tady ty nějaký pety hodíme do toho Goliat a určitě si musíme ještě nějaký pety pootvírat, protože jsem farmil Farmil jsem fakt hodně a máme teda 45,1 SX trofejí, takže my si tady vezmeme velkou čínku. Zapneme si všechny možné poušny, který můžeme a půjdeme si otevřít teda nejlepší vajíčko, který je ve hře, když nepočítám event vajíčko se zeusema. No a taky kromě toho, co je novýho a co jsme si ukázali dneska v tady tom videjku, tak ještě napsali do patch notes, že se máme připravit a na další sobotu a že raketa odlétá právě tu další sobotu, takže... Další sobotu je takový vlastně potvrzený další nový svět, kam pojedíme nějakou raketou, tak jsem na to extrémně zvědavej, Ale teď si jdeme otevřít konečně toho Gem T-Rexe. Ještě nesmíme zapomenout na náš Lucky Team a jdeme na to. 3, 2, jedna. let's go! Vezmeme to po třech, pojď! Triceratops, Triceratops, Stegosaurus, to není možný, tak teď. Zase tři Triceratopsové a teď. Jeden Triceratops, prosím, pojď už T-Rex. A máme jenom 3,1 SX, takže už nemáme na dalšího. Ale teda ty triceratopse teďkon můžeme vykraftit. Můžeme si je hodit krásně, tady ty dva do Bigu. Tady ty si jaký můžeme hodit do Bigu? A mohli bychom udělat možná i Huge Rainbow Skeleton triceratopse, protože ve Void mašině máme ještě nějaký udělaný, tak já tam pro ně skočím. Tak tady si klejmeme takhle, tady ty tři. A jdeme teda na to, tady ty tři triceratopse teďkon hodíme. Taky do Biga a máme teda 3 Big, takže hodíme ho do Huge. A teď, když tady toho Huge je, hodíme uh, do Rainbow, tak by to měl být náš nejsilnější pet, který ho máme. Tak hlavně, aby to do Rainbow vyšlo, takže dávám tady Gem Triceratopse, mutaci a Rainbow. Pojď! Yes, Na, no, nevyšlo to, OK, takže musíme ho vylečit. Tak, kde ho máme toho chlapáka? Tady vyléčíme a prostě musí skočit do Rainbow to bude náš nový nejsilnější pet a když k němu přidáme ty best friend pětky, best friend česky, tak si myslím, že to bude brutální boost, takže já jdu tady zkoušet svoje štěstí a uvidíme se za chvilku. No, konečně, paráda. No tak jo, tak to by měl být náš nejsilnější pet teďko, on tady ten Triceratops, nesmíme ho zapomenout zamknout, to by mě fakt štvo. a ještě jsme měli nějaký ty Stegosauri, Ty taky zamkneme, těch by byla škoda, ty můžeme někomu dát. Škůvně štve, že mi to teďko neukazuje, kolik dostávám ty to možná budu muset taky opravit, ale když tady dávám grip, tak dostávám 20,5. A mám nastavený ten tým, co jsem měl předtím. A když teď kon, si tady anekvipnu tady toho Stegosaura a ekvipneme si uh, toho Triceratopse, tak místo 20 bych měl dostat o hodně víc a dostáme 24. Nice! Tak se mi to líbí. Takže to si musíme udělat pak nový tým na farmení, aby jsme mohli farmit co nejefektivnějš. No a tohle to by bylo všecko pro dnešní videjko. Já doufám, že se vám videjko líbilo, těším se na příští sobotu, protože v sobotu nás čeká nový svět a taky samozřejmě ve středu nás čeká nějaký midweek update, kde budou možná nějaký nový game passy zadarmo, možná nějaký UGC, to samozřejmě uvidíte u mě ve videjku. Tak si nezapojte skotrovat odběr, nezapojte skotrovat zvoneček, ani nic neprošvinete, dejte mi vědět do komentářů, jak se vám líbí být dnešní update, nezapomeňte zkontrolovat, že máte follow u mě na Instagramu, odkaz na Instagramu máte dole v popisku, stejně tak odkaz na náš merch, auzu heurejku, všechno všechno znáte, děkuji moc všem za podporu, podívejte se na ostatní videjka a vidíme se příště, čau čau.